Milí občané ve volebním obvodu Plzeň, dovolte mi, abych podpořil Daniela Kuse ve druhém kole senátních voleb. Je kandidátem Pirátské strany. My jako STAN jsme měli skvělého kandidáta v tom prvním kole, který bohužel nepostoupil, a nyní dáváme důvěru právě Danielovi. Ono se ukazuje, že spolupráce Pirátské strany a STANu může právě pomoci změnit tu budoucnost a je dobré si to vyzkoušet třeba ve vašem volebním obvodu v Senátu. Vážení Plzeňáci, prosím, podpořte Daniela, věřím, že bude skvělým senátorem a pomůže vašemu regionu na cestě do budoucnosti. Děkuji vám.